Backshots, teda bankshots. Kámo. All holes are possible. Tak vlastně to začátek. Backshots all holes, kámo. Jak začíná tvoje video? Můžu se zeptat. Kámo. Křesenský kanál. Hele, všechny díry jdou dát na hole in one, když jakoby se dobře odrazíš. Jo, takže záleží, aha, jestli to tam vidíš, nebo jestli to tam jako nevidíš. Jo, tak já jsem to tak blbě objel, vole, že to bude hole in two, když budu mít štěstí. No, hole in two. Ty kráso, no tak... Bohužel, zkusil jsem to. To já bohužel hole in two nedám. Kámo, proč máš radar na hlavě, jo, můžu se tě zeptat? Tak dám. Rady hledá ty příležitosti na hole in one prostě. Hledá jamky, tyvo. Hledá jamky, prostě kdyby je náhodou nemohl najít, tak skenuje a zkoumá. OK. Oh, jasně. A počkej, jak Jo. To vidím, ale přemýšlím, kde je ten dobrý... Jo, takhle to musím. Tady je láva, když tak, jo? Já mám zaseklou kameru. Do prčic, já jsem to nestihl přes... Tak myslím si, že jsme trošku levý všichni. Tak já jsem se netrefil ani tím odrazem tak, jak bych měl, takže v pohodě. Do tak prčic, už to nebude hodit, no. No tak já už to nebudu mít ani jako hole in two. What the fuck, co mě odrazilo? Tam je nějaká textura, nebo no, co? No není, jenom ona, ta láva šla dolů, že jo? Aaaa! Na 4, jsem tam na 4. Rady na 6! Já jsem spadl dvakrát. Na 6! To máš taky na 4. To máš taky na 4. Kdybych dělal lepší odraz, tak to mohlo být 3, no, ty kráso. Ale nevadí, nevadí, hele, 6, 6, 8, všechno 6, 6, 8, začínáme. Máme tady prostě před sebou 18 jamek krásných, jo. A kde je ta jamka? Bank shots. Kde je ta jamka? Jo, tady. Jako, jak je tady ta hole in one, jako... No, já to vidím, jak je to hole in one. Ale to se netrefím ani za prd. Tak jsem musel odrazit. No tak. Jo, ty vole, jo, kámo. Jsem, když bych to krás. Já to skoro měl. Skoro jsem to měl, ty vole. Tak dva. Ne. Blbej odraz jenom taky trochu. Taky to máš. Ty kráso, já jsem to přestřel. To taky tě to zastavilo před tou pyramidou. Jo. Já jsem potřeboval trošku větší sílu po tom odrazu možná. Kámo, kudy jde Honza A tak teď už to může být jako na 3. Teď už by to, trafíš. Když jako by to dopadne. Dopadne, on se jde do té druhé, vole. Nice. Na 3, jako mohlo to být horší. Kdyby jedna byla fake. To by bylo hrozný, to by bylo fakt zlý, kdyby jedna byla fake. Už se to odděluje, 8, 9, 10. No tak jako pořád to jako dost vyrovnaný bych rád jako tady zmínil. No tak to je mílovými kroky se vzdaluje, jak by si řekl ty. Jo, tak moment. Tak úhel odrazu rovná se úhel dopadu. Jo, Rady pochopil ten úhel odrazu a dopadu, koukám, vrátil se zpátky, vole. Jo, Honza taky. No tak já jsem zvědavý na tebe, jak ho pochopíš, Tomáši. No já sice právě jako rozlížím, že to podle mě nepůjde udělat hole in one, jako. Že bude možná, jo, tak já jsem se trefil nejhůř, jak jsem mohl, ty vole. Tak já jsem úplně... Rady, doufám, že se teď o mě jako neto. Jo, takhle to šlo udělat. Že jsi o mě šouchnul. Já jsem až druhým šťouchem pochopil, jak se dá udělat hole in one, ale dal jsem malou. No, ty ses musel diagonálně oproti tomu, kam si chtěl jít, tak ses musel dobře trefit do té stěny. Jo, tam byla díra. Ono by tě to dostalo až tady k tomu kopečku, asi jel by si dolů. Jo, no já jsem dal malou ránu. Tohle je jasný úhel odrazu a úhel dopadu. Tak to je hodně jasný úhel odrazu a dopadu. Jsem rád, že jsme se všichni vrátili. No, někdo z nás. Někdo líp, někdo hůř teda samozřejmě. Právě, tak bych to jako rád řekl. Takže tam budeme všichni na 3, jo? Já asi jo. Jo, Honza mě odrazil, ale dobrý. Jo, v pohodě. Všichni budeme na 3. Ty krás, teď budem si, kdo tě teď ťukl. Na to by to vychýlilo z té cesty jenom. To bylo hodně zlý. To bylo nepříjemný minimálně. Ale jako. Rady se nám vzdaluje, to je dobrý. OK. Jo, ono ti to tady odrazí nahoře, chápu. Easy. What the f? Easy. Kámo, viděl jsi mě? Nedal. Viděl jsi mě? Skoro. Kámo, já jsem šel pod takovým úhlem reálně. Prčic. Že jsem myslel, že přeskočím až dolů a mě ten koberec prostě vrátil zpátky. Já to nechápu. No. Ne. No tak to. Tak to ne. No. Kámo, tak to se nestalo, vítej v klubu, vole. Tomáši, vítej v klubu. To se nestalo. Jo, počkej, Honza taky na to. Jo, vítej, že se stalo úplně, ale úplně dobrý. To stejný. Dobrý, všechno v pohodě. Absolutně stejný. Takže not good.
až to. Jo. Oh shit. No tak to nemůžu nikdy dát, tohleto. To se nemůžu nikdy trefit. Tak netrefil jsem se, no. To tak jdu venkem. Zřejmě. Vím, jaký to je. Ty víš, jaký nahoře. To je? Pojď. Ne. Rady, podívej se! Kamu, já mám normálně talent na tohle. Já mám talent, já mám talent na to teď. Zastavit se na hraně, vole. Kamu. Zase o jeden víc. Yes. Joha, kde jste? Yes, dobrý. Joho, já už se bál, že to budu mít na 5. Ty kráso, já jsem totiž jednou vyletěl, abych to měl na 3 jinak. Ale na začátku jsem dal moc velkou ránu a prostě jsem to přelít. Jo, Rady. No. Jo. Tak jo. Já jsem se nahoře zastavil na hraně. Já se jenom rozehrávám teďka. To je moje oblíbené místo prostě. Žiju na hraně, Víšek. Znám to. Znám to, rozumím. Jo, kámo. Ty vole, vidím tu hole in one. Vidíš tu hole in one, jo? No, viděl jsem ji v tom předchozím. Teďka to je... Yeah. Je sná hole in one příležitost, která nebyla využitá. No tak... Čum, kde jsem se zase zastavil? Pojď, to byl můj první šum. Yes! Yes. Kámo. Můžu být ty horší věci. Já jsem tam mohl být na... Jo, mohl. Já už jsem pochopil ten hole-in-one princip tady podle mě. Jaký? Že nejsou ty odrazy tak prvoplánový, jak se zdá. Tady jsem přeskočil ten začátek, šel jsem až na ten druhej a kdybych dal o půlku políčka větší ránu, tak jsem tam dojel, vole. Musíš prostě jakoby zapojit jinou fyziku, než si myslíš. Ty kráso. O ne, ty vole. Tak kámo, já jsem měl skoro na hole-in-one. Ne, nevracej se, nevracej. Tak na 2, no, na 2. Kolik to máš ty, Tomáši, kolik já ty máš touch? To nevím, se ukáže, na kolik to bude. Ne, jestli tam dojedu, zastav, vole. Zastav. Yes! Ty vole, let's go. Kámo, já prostě žiju na hraně, vole. Nice. To je prostě, to jsem já, vole. Tak pojď. Ne. To se mi líbí. No, počkej. Jasně. Tak to nemůže být jedna hole in one, podle mě. Může, že já musíš dát větší, já jsem dal strašně malou. Dal jsi malou, jo. Kámo, mě zase odrazila nějaká textura, vtf. Nepřijde vám, že jsou ty, že je ta mapa divně udělaná? Ne. Že jsou někde blbě napojený textury. Mě ty červený koberce už mě podruhý vyhodil jako do vzduchu. Že prostě... Pojď. Yes. Reálně... Dobrý. Kamo, podívej se na to. Dobrý. Jaká je šance? Kámo, ty jsi zase na hraně. Ale teď jsi jaká daleko. Teď jsi daleko od hrany, Tomáši. Tohle... No tak to jsem přímo na tom kraji. Ale jsem daleko od hrany. Mně už se podruhý stalo, že mě ten červený koberec vyhodil do vzduchu místo toho, abych jako po něm přijel. Nemá nějakou jinou texturu, že prostě třeba tě brzdí nebo něco, já to nechápu. Jo, počkej, jo, aha, sem máme jít. Ty vole, skoro. Takže takhle, podle mě. Budu. Ne, tak to jsem šel dozadu. Nic. Pojď. Ne. Taky na hraně. Já jsem se vrátil. Do prčic. Co to bylo za odraz? Prčic. Ale jo, dobrý, Tomáš. Tomáš je na 3 tady, takže to bude tak na 5. Já jsem měl blbej odraz. Ne, tak to nebude na 5. To bude ještě horší. Tak to je ještě horší. Tak to bylo špatný odraz. To bude 6. No, až teď jsem se sem dostal na 6. Ty kráso. Tak to je děs. Ty odrazy tady jsou dost zrádný. Dost. Tohle byla blbá jamka pro mě, no. Nepříjemná. Ajajaj. Přibližuje se Rady mu celkem. Rady zpátky ve hře. To zvládnu, viď, ale teď ještě tebe abych dohnal. No. Oh shit. No, to tě hodí do díry, no. Jo. Teď je otázka, ale kudy se odrazit, aby tě to nehodilo do díry. Jo, tak řeknu ti, je lepší dát menší teda. No, teď jsem to právě šel udělat, no. Ne. Tak jo, já tak myslel, jo, tohle to bylo krásný. Tohle to bylo tak elegantní. To bylo tak z přeskoku rovnou do jamky, Tomáši. Z přeskoku. Já jsem to chtěl přeskočit přímo do toho. Jo, tak teď tě Rady zachránil reálně. Ty bys jinak šel dolů. Jo. Tím středem. Totálně. Ty jsi mě úplně zastavil, Tomáši, děkuji. To je dobrý. Vy jste se oba dva zachránil, tak dobrý. Vy jste se zachránili oba dva. Ne, mě zastavil, abych nešel do té jámy. Jo, aha. No, tak. To už je horší. Co děje, no. Ježišmarja, co je tohle? Tady chci dost... Ne!
Ty kráso, kámo. To je zrádný. Tady je Včko. Tomáši! Kámo, ty jsi šel úplně z jiný strany, jak já mám vědět, že jsi zrovna dal odpal, vole. Já tě zabiju. Čum! Do prčic. Jak? Dobrý, já jsem to věděl, Tomáš. 4, no, skvělý. Tady totiž, když já jsem šel přímo středem, že se jakoby odrazím a ono, jak je to do Včka, ono, jak je to do Včka zatím, tak ono by ti to odrazilo normálně rovně zpátky do té jamky, ale takhle ti to rozhodí do strany. Kamo, líbí se mi, jak to zatím probíhá prostě, jako, líbí se mi to. Tady je, vole, zrychlovák. Já my jsou oba zrychlováky. Rady hole in one? Ne! Ne! Takový kousek, to není možný. Kamo, skoro. Příšerný. Kámo, ty jsi tam takhle dobře trefil. Jo. Rady, mohl bych se spodívat... Já to nebudu komentovat. Máte to oba dva stejné. Jo, aha, takže úplně stejně s Tomášem, úplně stejně. Ale kámo, Rady byl tak blízko tomu hole in one, já jsem to zrovna sledoval prostě. Ty kam mám jít. Já úplně jsem to viděl, jako... Počkej, tak tady z nich? My jsou natočený trošku. Jo. Je to tak prvoplánový? No. Oh, yes! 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 All in one. Počkej, ty jsi nedal plnou? No, jakoby na začátku té mapy se píše. Oh, ne. A já jsi to viděl, Rady. Já jsi to viděl. Úplně na začátku si dal plnou, nebo ne? Nedal. Ne, nedal. Tak to je dal ono. 3-5, nebo tak něco. Já jsem dal totiž plnou a vrátilo mě to zpátky. 3-2. Tak to bude ono. Já jsem totiž, jakoby ta mapa, tam na začátku bylo napsané, když se to pouštělo, že plnej power není vždycky, jakoby ta správná odpověď. Je lepší. Kráso, let's go, let's go. Tak teď se musím fakt začít snažit, bo. Ok, tak tady to může být buď jako dobrý, nebo špatný. A vybral jsem si tu dobrou verzi. Yes! Hole in one. Yes! Hole in one. Poslední dvě jámy, baby. To je ono. Poslední dvě jámy. Teď Honza DNF ideálně ještě. Okay, co je tady? Kudy máme jít tady? Jo, aha. Počkej, ty jdeš do dveří nahoru. Jo. Takže musíš načasovat dveře. Počkej, jaký je sync těch dveří? Je to stejný jako... Jo, je to obráceně. Okay. Počkej, co? Takže teď? Ne, já jsem dal malou! Tady to byl full power! Já jsem tam mohl být! Já to asi nechápu. Může být mnohem horší. Tak to je skvělý. A teď se mi zavřeli dveře, vole. Jo, teďka už to neuděláš. A teď už to neudělám. Musíš jít normálně. Dobrý, tak já jdu prostě normální cestou, já tady na to kašlu. Jeee, Tomáš, já jsem viděl, jak stop. Počkej, rady 6. Pohodě. OK, Tomáš 4, to je dobrý, to mi nevadí, jakoby to je o jeden bod přiblížení. Kámo, já jsem mohl být hole in one, vole, a dal jsem, protože jsem se bál potom, jak jsem minule dal plnou, tak jsem nedával plnou a tady to zase byla plná. Tomáš, všichni chtějí umět, ale... Víš jak. Yes, yes! Ty se strefil! Yes! Kámo, mě to hodilo tady za ten kvádraž. No to ne. Tak pojď na dva přímo do jámy. Ping, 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 ping. Hoši, mám pocit, že prostě maestro golfu je jenom jeden. Maestro. Já chci rematch. Rematch? Psychodelia Golf Forest. To fuck? Bude to krásná family friendly. Forestová family friendly mapa. 12 jamek. Nebo 12 shots, ne 12 jamek. Takže klasický prostě nastavení. Nic speciálního. Jamek je 18. Okay. Jo, dejte maximum. Jo. Veskem, vole. Počkej, tohle je custom mapa, já jsem mohl dát větší a letět do jiný jamky, vole. Tak nic. Nevadí. To jsem mohl dát, no samozřejmě. Tak, dobrý. Kamo, na dva. Já jsem spokojený. Čum. Já jsem naprosto spokojený. A já zase zůstanu. Ne, dobrý. Dobrý. To tě trefí, Čtyři. Čtyři jsou na začátek jako samozřejmě přepal, ale čeká nás 18 a může stát cokoliv úplně. No jo, to já už to doženu pak. No jo, tak když říkáš, Tomáši. Mhm.
tak to se stalo hůř, než jsem plánoval. Jo, tak taky bych to tak asi nazval. Jsem rád, že aspoň tady jsem se trefil a nešel jsem. Já jsem trošku čekal, že tě nic, jako? Nevyklepnu, ale nevyklep. Je. Aha. Jo, tak teď musíte jít asi vy, protože Honza třeba stojí přede mnou. No. Kde? Ne. Ty krás, Tomáš, jsem trefil na první pokus. Ne! To je příšerný. Kámo, tohle se no, pět, to je blbý takhle na začátek, pět. To je nepříjemný, jako. To je nepříjemný. Do prdele rady! Yes, sorry. Ježišmarja, ty jsi takovej, Ale to je škoda, kuci, že se tam nemůžete trefit takhle, no. Dobrý, tak sedm. Sedm. Jako, šest a sedm hoši, no, nelíbí se mi to, ale není jako to konec, není to konec hry. Pamatujte se, vole. No, ale Honza, je teď poslední. Jak jsem poslední? No na druhý jamce jsi poslední, vole, no. Počkej, je tohle zase skem, ne? Klasický. No jasně, že jo. Já už jsem do toho chtěl jít, vole. Neběž do toho, Tomáši. Ha! Aha, teď do mě někdo strčil, ale... Cože? Nebyl to sker. Rady šel. Počkej, jako... To bylo reálná jabka, vole. No jasný. Zděláš srandu? Ne. No tak já už jsem na tý další, no tak tři, vole, no. Tak nic. To je život, ale... Tohle se mi nelíbí, takže Rady je první teď. Tomáš je druhý, já jsem třetí. Yeah. No, tak to má být, vole. No tak to, to rozhodně nemá být. To jsme na třetí jamce. Všechno je v klidu. Počkej, cože? Aha. Tak tohle je jednoduchá, jakoby ve své podstatě, že? Ale... Okay. Tak to jsem nečekal trošku. Jo. Tak to je zlý. Jsem se asi zastavil o Honzu, nebo Máši, já nevím. Ty jsi mě teď drcnul. Počkej, a já tě vidím furt před sebou. No, tak... Blbý. A nejsme tam, vole. Blbý. Ani ne z nás tam není už. Stůj! Vždyť jsem se o něch zasek! To je mi líto, Tomáši. Oh, takže jsi tam byl. Shit. No, možná. Do prčic! Tak stůj, to je výborný, vole. Stůj. A jede dolů, vole, Oh! Do prčic! Tomáši, uhni, vole! To je tak šmejská. Teď jsem teď přijel ze spoda, vole, teď jsem sem přijel. Kámo, milimetr na tom mítru chyběl. Kámo, to musíš... Kolik máš, Tomáši? Okej. Ty vole, ještě milimetr, kámo. Ještě jeden. Dobrý. Sedm, vole. Já budu na osm, doufám. Teď to bude. Ty krása, já jsem zase trefil ten rantl. Já jsem to přelít. Ty Tomáš, to taky netrefuje, co tě je rady. Já vždycky trefím ten rantlík, vole. Kam abych jsi? Nevyskočil, že jo? Jo. Ty vole, ty 30 sekund lucky. Left, vole. Kamo, já tam nejsem. Ha, jo! 9. Pojď. Kamo, co to je? Co to je? Vysvětluj mi to. Čekaj, vole. Pojď. A teď. Máš 10 vteřin, vole. Přidej. Ty kráso. Oh, skoro. Yeah. Ty kráso. Forfeit, takže poslední shot. Forfeit. Rychle, 3 vteřiny, vole. To byl milimetr. Vezmu si těch 14, vaše, prostě. Kolik jsi nastavil penalizaci? 2, jo? No, defaultní aha, je. Slabý. Takže jsem o 10 od Radyho. 27, kam. To se mi nelíbí. Jo, tady je... Tady je risky prostě jako věc, kterou samozřejmě můžeš udělat. Stůj! Do prčic! Ale já ji dělat nebudu. Já ji dělat nebudu prostě. Kámo, já nechám, jsem tam nechám Tomáše být ve vodě prostě. Nechme vodu vodou. Tak jo? Já jdu do mě, vole, měl jsem to udělat hned na začátku. Měl jsem jít hned rovně, vole. Kámo, ale nejhorší je, že vole, já jsem málem se zastavil na tom prvním shotu a už jsem na vás chtěl začít řvát. Tak jo, vole, na dva, jste sračky, vole. Tak nic, vole, na pět. Ach jo. No. Ale to je dobrý, podívej, ještě mám 4 náskoky. Ale to je dobrý, jakože, hele, za jedno kolo jsem se takhle přiblížil, já jsem spokojený.
Já no, jsem. Tak za jedno kolo, když jsem se snažil udělat play, vole, to už se nestane teď. Jo, aha. OK. Jo, aha, OK. To prkne tě jako zastaví, nebo jako co se stane? Plavu se takový věci, ale teď musíte už dát odpal. Počkej, co máš udělat, what the fuck? Máš se jako zastavit? No, teď nad tím tak přemýšlím, že možná se asi musí zastavit, no. Tak já, to je hnusný, ty vole, já jsem se... milimetr laťky, vole, už jsem tam mohl bejt. Stůj. Ne, já jsem zase ve vodě! Dobrý. Samozřejmě, samozřejmě, vole. Kámo, já jsem nejvíc slavý člověk na světě. Já se snažím jít do jiný jamky a mám 7, no, vole, už. Já jsem se... Nedá se nic dělat, vole, prostě. On se trefil, vole. On se trefil. Kam jsem se trefil? Do jiný jamky, když jsem tě viděl, že jsi šel jinam. No, trefil, no. Dělal jsi stejnou taktiku. Tomáš tam trefil tu jamku, o který jsem si myslel, že to je bait. No, tak už jsme pak zjistili, že není. No, není, vole, no. Rady už je nahoře, vole. No, tak aj, už tam nejseš, vole. Forfeit, Rady. Forfeit, máš 30 vteřin. Forfeit. Už se nesnaž, kámo, ani. Konečně se tady zamíchalo s kartama. Vteřin, vole. To je málo, podle mě. Jako teď nebo forfeit, prostě, tam není nic jinýho. Dobrý. Já jsem ho taky viděl venku. Já jsem viděl, že úplně vypadáváš. Jste umět, ty vole. No, hele, už jenom dva. A jsme blízko najednou. Už jenom dva. Tak jo. Úhel odrazu. Úhel dopadu a Rady tam je na hole in one, vole. Badabum, badabí. Tak já jsem měl špatný úhel, náš, vole. Náš úhel odrazu a dopadu s Tomášem byl stejný. Ty vole. Dobrý, na dva. Tomáš, co se ti stalo, jako? Jako, samozřejmě... To byl nějaký free. Jo. Kamu, zažaluju svoji fyzikářku ze základky prostě. Nenaučila mě dostatečně prostě fyzikální zákony, abych mohl hrát golf. Jo. Tak... Může za to ona. Přišel jsem na to, jak to nefunguje, když tak. Tomáš to trefil, kámo. Tomáš to trefil? Já jsem to netrefil, mě to zaseklo. Málem jsem tam byl, ale. Taky. Teď musím čekat. Ne! Do prčic! Kámo, co to je za hnus? Tak teď. Počkej, ale ještě mám dva šťouchy na Radyho pořád. V zásobě. Yes! Ty vole, Honza. Ty a ty... Kolik máš to máš? 5 teď. Teď už to nedáš, jsi moc nalevo. Jsem tam, na 7, je to v pohodě. Ty vole, teď, je to v kámo. Teď je, ta, teď je jakoby ta chvíle, kdy předhodím Tomáše prostě jako. Kousí línek, kámo. 33 vteřin, nevím, Tome, to, nechci tě stresovat. Nevím, to nemáme jako desinknutý, ale fakt to bylo těsný. Nechci tě stresovat, Tomáše. Ty se, jak ses vychýlil, dej Erko, kámo. Ne, to je zbytečný, kámo, tomu přidalo zbytečný. No, hele, to už... Tak teď nechápu, v čem byl problém. 15 vteřin prostě zbývá. Musíš do té doby. Dva třeba. Ale myslíš na prostředek, vole. No nic, no. Tohle se nepříjemná situace, Tomáši, ale je to tak, jak to má být. Stane se. Je to tak, jak to má být prostě. Hele, tak ty jsi měl taky jednou 14, že jo? Tak jako... Jo, teď právě, teď prostě... Ono to jde, jako. Je to tak, jak to má být? Říkám furt. Ne. Ty vole, já jsem to přelít! Já jsem narazil do té vlajky, vole. Ne. Jaký idiot. Já, promiň, Rady. Dobrý, no. Teďka to musím se dobejít, děkuju. Já jsem se o někoho zasek! Tomáši, můžu se tě zeptat, co jsi do prdele dělal tady? Šel jsem asi do té jamky, protože to je jednodušší, než to obcházet, vole. A ty jsi tam vlítnul zrovna. Kamo, já bych tam byl a prostě... No. A jsem tam, vole. No. Vynikající. No. Vynikající. Já bych tam... Ty jsi mě vystřelil z té jamy, Tomáši. Vystřelil. Ne, ty jsi vystřelil mě, vole. Já už jsem tam byl. Vystřelili jste se navzájem, je to vyřešený. Ne, já jsem to viděl. A co se stalo tobě, vole? No, ty jsi mě vystřelil. Ne, ale rady mu, jak to, že tam není, vole. Jo, takhle, to taky nevím. Ne, ono to není plný ten pl... What the fuck? Jo, není. Není. Počkej. Tady smíš... Jo, takhle. Kam máme jako střílet? What the fuck? Ty vole, ne. Počkej.
No ona ti to respavne, že jo? No. Jo. No, a kam máme jít teda? Která je naše jamka, vole? A jak to? Já to nevidím teda. To asi ne, ne. Uf. Počkej, tak... Tak tohle to je... Jo, já to vidím, Rady. Jo, aha! No ty vole, tak... Tohle to je hnus tohle. Kolik máš to máš ještě uchu? No teď, počkej, teď jdu do tý správný. Jo, oh. Jo, teď jsem v tý správný, nice. Ne, what the fuck? Ne, to bylo málo, to bylo málo. Kam, to bylo moc. Tam na konci není zarážka, by the way. Není, no, právě. Yes. Ty yes, vole, konečně. Yes. Dobrý, jsem tam. Rady na 7, ty kráso, slušný. Teď otázka, jestli nejsme moc jakoby stranou. Ne, 30 vteřin zbývá, to je hezký. Úplně na levo, pěkně Tomáši. Let's go. What the fuck? Ty musíš nahoru do ní. Ale já jsem to kámo trefil a mě se odrazil. Já jsem se odrazil. Stalo. Musíš trefit dobře, no. What the fuck? Jsem tam. Kamu, je to dobrý, je to pohodě. Kámo, mě to dvakrát odrazilo. No počkej, teď jsem dal malou, ne? Yeah. Máš poslední. Plnou. Kamu, to nebyla plná. Ne, ale já jsem nechtěl plnou. Ale já jsem dal dvakrát plnou. Já jsem dal dvakrát plnou a odrazil mě ten rantlo, vole. Já jsem dal plnou a trefil jsem se tam. No, tak jsi měl štěstí, vole, mě to odrazilo do strany. RNG, vole, mě to dvakrát odrazilo na jinou stranu. Ne, to je skill issue, Tomáši, to je skill issue. Jo, to je skill issue, no, to je přesně on. Za mě to je skill issue, prostě. To je ty vole. Big tasty bacon. And taste like bubblegum. Tak jdem asi tudy, Rady, už jsem tak nějak vyrozuměl zřejmě. Ach jo, na 3. Proč? To mělo být na 2 prostě. Teď, kamo, co to je? Ne, tam není zarážka! Není. Já myslel, že se o tu palisádu vrátím. Aj. Rady, teď každý show, kterým to nedáš, se přibližuju blíž k tobě. Takže teď se minimálně o jeden se blížím, jo? A je to bohužel jenom jeden. Okay. Je to bohužel jenom jeden. Okay. Je to bohužel jenom jeden, prostě. Jsem být jakoby nervózní, nebo jako... Ne, já jsem ti to jenom oznamoval, to nebylo jakoby nic, je. Yeah. Ale od Tomáše se vzdaluju mílovými kroky. To je v pohodě, já jsem to nejdřív přeskočil dvakrát a teď jsem zase krátkej, to tak prostě bejvá. Proč si říká 7mílové boty a ne 10kilometrové boty, prostě jako v českých překladech? Že v té pohádce to prostě jsou 7mílové. To jo, ale mohli bychom prostě to udělat na metrický systém. Já bych chtěl používat 10kilometrové boty. Nebo ona to není jako americká pohádka, vole. To nejsou míle kvůli tomu, vole. Ne, kámo, to americká pohádka, vole. 11,2kilometrové boty. Je to hloupý John, kámo. To jsi nemusel, kámo, dávat do kalkulačky nebo do ničeho, ne. Kámo, ty víš, že 7x1,6, kámo, Tomáš, no, co děláš? Tomáši, prosím tě, když víš, kolik je 7x1,6, tak si spočítej tady jakoby ten šťouk, aby si no, to tam 11, dal. Vole. Na míně než 11. No, 11, vole, 7x1,6, 1,2, vole. Tragédie. Jsem tam, vole. Kdybys hrál golf, 11. Jak počítáš, tak prostě podle mě jsme už mohli přistát na měsíci. Oh no. Nebo oh yes? Oh yes? Tak jo, dík. Jakože jsme zatím nepřistáli na měsíci, nebo ne, co se snažíš? Ne, kámo, přistání na měsíci. Přistání, nebylo ty, reálný, kámo. Ty věříš přistání na měsíci? Ty věříš na měsíc? Ne, asi, kámo. Ne, kámo, to je ty věříš, že existuje měsíc? What the fuck? To je jenom projekce, vole, je. Okay. To je měsíc. Hvězdy jsou žárovky, no. Je to tak. Viděl jsem je. Mám žárovky doma. Dej si experimenty, si mi nevěříš, vole. Jo, ono to je udělaný, abys to nedalo ochcát, to je dobrý. To je super. Jo, tak já jdu do bazénu tady. Není problém, vole. Zaplavu si. Aha! Jo. Ono to šlo. No. Jo. Ono to šlo. Rozumím. Do prči. Ne! Kame. Viděl jsi to? Tak to, jak to bounce. Ty kráso, kámo. To jsem neviděl, ale viděl jsem tohle a bylo to fakt slabý teda. Ty kráso, kámo, to mohlo být tak efektní zakončení, vole. Tak Honza má nejlepší to. Možnost teďka dát hezky.
No. Chceme říct. Jo. No, zapomeň kámo, na to, stalo jo, zapomeň na to, zapomeň na to prostě. Mně se to stalo, hele, stalo se mi to taky, kámo. Nech to bejt rady, na kolik jsi to dal? O kolik jsi se vzdálil? To je nepříjemný, ale furt máme nějaký jámy, prostě přece u 4. Ale ještě 6 od tebe jsem, ne, 14, aha, tak no, nic. Tak nic, to máš i. Nechal jsem se zmást, no. Tak v pohodě. Tak to ne. Tomáši! Kamo, a já si jsem se chtěl vrátit, vole. Dobrý, tak já tam jsem. Mhm, tak mě ještě vrátili dveře, vole. Tak to je ideál. Značka ideál, vole. Dobrý, na dva. Na dva. Na dva. Na dvě čtyři. Takže jakoby vlastně jsem se posunul zpátky a pak zase dopředu. Tomáš čtyři, Tomáš. Hele. Pořád se může stát cokoliv, jo. Můžeš dát hole in one a já prostě hole in třeba 16. 45. Ale nebudu se na nic koukat, jedu prostě. Jedu nějakou cestou, bude to určitě ta správná. Věřím tomu. Jestli tady to je jakoby hole in one cesta nebo ne? Jo, přesně, taky se jako koukám, jestli to, já to zkusím za tebe. Jsi to za mě. Kecám. Ale já jsem tam na 3. Dopadlo to docela dobře. No, to asi ne, rady. Mohl se zeptat, jako poradil bych ti klidně. To asi nebude ono úplně. Jo. No, Honza je taky na kraji, blbě. Dík. Aha, tak super. Kámo, tak teď si mu tak pomohl, reálně. Není zač. Oh, tak on si jede stejně, tak nevadí. Tak já jsem myslel, že on mě jakoby bude chtít sundat dolů, tak jsem prostě jakoby radši jel, viď. Jsem na jiný jámě teďka. Kámo, ty jsi úplně jinde, what the fuck? Jo. Ok, jsem tam na 3, aha. Jsem tam na 3. No, tak jsem tam na 3. A Rady je kde? Rady, kde seš? A teď tohle taky nevím, co měl být přesně, ale... Ok, takže Rady se dostal na nějakou jinou jámu, která je jednodušší. Každý má svý démony prostě. Hej, můžu se zeptat, co děláš? Kam jezdíš, proč jsi nedodělal tu jednoduchou jednu? Rady prostě chce vystříhat co nejvíc děr za jedno kolo. Což samozřejmě na tom není špatného, ale... Kamo, tak teď se posunul třeba úplně nejvíc nahoru, no. Hele, já jsem to dal na 3, teď se přibližím třeba o 7. No to jako asi jo, no. Takže máš reálně šanci ho dohnat, vole. On tě chce zase nechat vyhrát v tvém videu. Jo, no tak hele, jsou to pravidla prostě, znáš pravidla hry. No, ajajaj, no, no. Už jsme 3 od sebe, vole. Teď už jsme jenom 3 od sebe. Comeback is real. Simona, já už nemůžu. Kam, co to je za mapu? Jo, a tady už Rady zná ten grif, chápu. No, tak dobrý, no, tak mohl jsem tam skočit o něco líp, ale v pohodě. To není hezký tohleto, to já se zase zastavím na hraně, vole. Ne, tak no, já jsem... Klasika, vole. Kámo, tak... 4. Já si to nechám patentovat, vole, zastavování se na hraně. To bude prostě můj playstyle, vole. Já jsem to tady bohužel trošičku jakoby pokazil a špatně jsem se odrazil. Pět už teď, jo. Ale Tomáši, já i kdybych dal 14 tady, tak jsem v klidu. Tak jsem jako to já už, úplně já už tady jakoby ze zadu užívám prostě, vole, váš souboj já s Rady. Tak. Já, teď já se, už teď, jako vzpozdál jenom to, co mi Rady dal, já mu vracím zpátky, víš jak. Jo, já prostě jako děkuji. Vracím to zpátky. Fairway deal. Aha, všech nás to rozhodilo, super. Aha, tak to jsem rád. Pecka. To je pecka vyloženě, takže teď se netrefím, že jo? Jo, tak tohle to nebylo. Vím, kolik to už není, když tak, kdybyste se chtěli zeptat. Já taky. Jo. Vím úplně přesně, kolik to není. Ty jsi vypnul vodu úplně? No to je defaultně vyplá. Na všech custom mapách. Ona se nedá, mám se zapnout. Ty vole, mě odrazila hrana! Ty krás, to není možný. Tak teď, teď. Ne vole, on tam spadne do té vody prostě. Jo, jsem tam. Ne. Ach jo. Rady, vítej. Jo. Jo, takže ty musíš se narovnat. Ne. Nechci. Kamo. Nechci dělat. Tak jako nemusíš se narovnat, když nechceš. Ok, to jsem moc. Slyšel jsem někoho do jámy jít? Jo, už tam jsem. Jo, ty jsi dal forfeit? Ne, kámo, objevil jsem novou cestu.
Ty kráso. Vy jste to neviděli, tu jamku? Ne. Tak váš problém, no. Honza čeká na něco přesně teď, nebo? No, na otevření tady té jamky, vole. No, teprve tady tam seš, jo? No až teď, ano. Ano, až teď. Na kolik stalo Tomáši, prosím tě? Jste to neviděli, vole. Ne? Já, rady! Já jsem myslel, že tam zasekneš na tom schodě. What the fuck? Ty kráso. Tvej bullshit. No, já jsem kam objevil jamku. Fakt, a jo? A když do ní skočíš, jakoby můžeš dělat hole in one, ale je to za 14 prostě, aby si to moc neulehčil. Ale jinak je to dobrá jamka, kam. Ty jsi do mě narazil, ty bastarde! Prostě, krásně jsem se o radio zastavil a akorát mi to vyšlo. To jako samozřejmě, ty krásně, už jsem myslel, že to tam na tři, ale pořád ti to stačilo. Tím pádem dnešní video 1-1, já a Rady, prostě maestro a majstr. Můžete se brát kdo jak kdo. Díky moc, vidíme se příště. Čau. Čau. Čau.